Dobrý večer, vážení přátelé, nebo podvečer zatím. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD a člen Evropské rady, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, přeji vám dobrý večer a vítejte. Děkuji za pozvání, dobrý večer vám i posluchačům. Já se nebudu, nebo nechci se bavit o té krajské konferenci, protože to považuji za vnitrostanickou záležitost a sám jsem v dobách, když jsem byl ještě v ČSSD, tak jsem se podobných konferencí se stejným výsledkem setkal častokrát, protože je známo, a to je moje otázka na vás, že jakmile je strana úspěšná, tak se do ní hrne spousta, říká se tomu vedlibaření, spousta takových šejdířů, šmejdů, kteří z toho chtějí profitovat. No a samozřejmě z toho se musí ty organizace s tím se musí vypořádat, takže o tom se bavit nechci, ale otázka. Pane poslanče, SPD se potýká s podobným problémem, jako se potýkala každá úspěšná strana? Nebo se to vám povyhnulo? Já bych řekl, že strana tomu úplně stejně. No tak já bych připomněl jenom, že SPD existuje necelé 4 roky a že jsme vlastně nejmladší stranou parlamentu. Takže tím pádem samozřejmě při tom vzniku tak proděláváme stejné dětské nemoci jako všechny ostatní. I když zase na druhou stranu, když to srovnám s tím, co se děje třeba v ODS, tak si myslím, že jsme na tom ještě dobře. Ano, no to je ve všech stranách. Nedávno to bylo v ČSSD, teď je to v ODS. SPD se tomu nemůže vyhnout. Mě by spíš zajímala jiná otázka, kvůli které samozřejmě se nemůžeme vyhnout tomu, že se k nám hlásí lidi, kteří vidí, že už jsme v parlamentu, že máme poslance, máme jasný program, jasnou vizi a tím pádem je určitá šance, že tady ještě nějakou dobu budeme. A tak si říkají, že třeba by to zkusili přes nás se dostat někam dál k nějakým kšeftíkům, k nějakým spojením, nějaký kmotři. Jasný, takový prostě zkoušej k nám infiltrovat svoje lidi, tomu se neubráníme a samozřejmě, když se přijde člověk přihlásit, a tak na něm nepoznáte, jako co je za ním. Že? To se poznáš podle práce, podle toho, jak pracuje. Proto my tam máme vlastně tu dvouletou ochranou lhutu mezi členstvím, čekatelstvím a plnoprávným členstvím. Ale ono se ani ty dva roky... No ale za ty 2 roky přece jenom už poznáte, protože už teďko je ještě období, kdy vlastně každý rok jsou nějaký volby. Že? Takže ta kampaň vlastně běží pořád. Já už si myslím taky, že lidi už jsou z toho unavený, protože je to přepolitizovaný všechno. Ale prostě ty kampaně běží a potom vidíte, jestli ten člověk opravdu jako je ochotný pracovat, je ochotný dohadovat se s lidma, nastudovat si program, pochopit ho, pochopit ty vazby, které vlastně to přináší, pochopit, koho ohrožujeme a proč, že těch, já nevím, 300 tisíc lidí, který se u nás živí nějakým způsobem z Evropské unie, že určitě nebudou naši voliči ani naši přátelé a že jsou to naopak lidi, kteří na nás pravidelně útočí nebo na naše lidi třeba na petičních stánkách a podobně. Takže když tímhle s tím vším projde, tak je u něj určitá naděje, že prostě jako to je poctivý člověk, dobrý vlastenec a že to může být jako velmi, velmi přínosný, hodnotný člen. Jsou lidi, kteří se přihlásí a pak už je v životě neuvidíme, že jo? Protože zjistí, že po nich něco chceme. Ale to nevadí, i takový mají místo, že jo? Protože jsou lidi, kteří chtějí třeba k nám patřit, ale nemají čas, nemají možnost, mají zdravotní problémy, nemůžou pracovat, tak to taky není na překážku. Jo, protože v tom případě může, já nevím, odpovídat na sociálních sítích, na nějaké diskuze, může se zapojovat tam, no a nebo jednou prostě za čas vezme rodinu a půjdou volit a volej nás. Jo, takže těch lidí, kteří k nám přichází, je spousta. Já vám to řeknu takhle. Když jsme začali vlastně v tom červenci 15 nabírat první členy, tak během 2 měsíců jsme měli 8 tisíc přihlášek. Pak jsme zjistili, že z těch 8 tisíc přihlášek byly 3 tisíce mrtvých duší, takzvaných. No, to znamená, to byly lidi, kteří vůbec neexistovali, který k nám někdo prostě nagenerovali nějaké smyšlené identity.
nebo to bylo lidi které nahlásil někdo jiný, jen tak prostě z legrace, přišlo mu to jako dobrý nápad, ale určitě zatím byl prostě ten úmysl, aby prostě v určitém momentu to na nás mohli někde vytáhnout, že podívejte se, vůbec nejste tak veliký, tam máte 3000 mrtvých duší. Jasně. Že jo? Takže když jsme na to přišli, tak jsme to řešili potom opravdu tak, že jsme museli každého člověka poznat osobně, pozvat si ho, aby se představil, podepsal papírovou přihlášku, že ho byl přiřazen do nějaké organizace. No, můžu vám říct, že to byla naprosto vražedná práce, protože v té době nás bylo asi 5 vlastně na celou republiku. Jo, takže já jsem měl na starosti Prahu a Karlovarský kraj a nevěděl jsem kam dřív. Teďko samozřejmě všichni jsme nebyli jako politici placení, že jo? Takže jsme měli každý ještě svoji práci, svoje starosti o rodinu a takový. A teďko okolo toho lítat to jako byl docela mazec. Ale samozřejmě ti lidé se nějakým způsobem vyfiltrovali. Přicházeli k nám lidi, kteří si mysleli, že podepíšou přihlášku a ve vedlejší místnosti nafasujou cep nebo sudlici a budou dělat nějakou revoltu. Že jo? Ale my jsme politická strana, demokratická strana, my prostě těmito nástroji nepracujeme. Takže ty zase odcházeli, že byli zklamaní, že jsme jim byli málo radikální. Já se chci zeptat na jinou věc, co mě zajímá, a to je ty neskutečné slátaniny, které si na vás vymýšlí web Aeronet. Mimochodem, já si pamatuju, že v 68, vy taky určitě, protože taky to se pamětník, že v 68. roce tady začala působit štvavá vysílačka Vrtavá, která se tvářila jako vlastenecká, a přitom to byla nasazená těmi okupanty, těmi tehdy Sověty. Mně ten Aeronet připadá jako štvavý web, no, protože si vymýšlí neskutečné blbosti. Pane Kapale, se musím přiznat, že mě zklamal Aeronet, protože já jsem na svém Facebooku otevřel seriál, který jsem nazval 30 případů fake news poslance Kobzy. A postupně jsem tam dával ty vstupy od Aeronetu, protože samozřejmě to byla kolikrát větší polopravda a větší fabulace než ty předchozí. Ale on potom už mu asi došlo palivo nebo co, tak už prostě přestal. Jo. takže jsem těch 30 případů nedotáhl. No, ale samozřejmě to bylo zajímavé z toho pohledu, protože to byla taková podivná směsice veřejně přístupných informací, informací, které můžeme označit jako soukromé, až po informace, na který má člověk jako přemýšlí, kde je vzal, nebo jak se k ním dostal. No a samozřejmě největší jako zábavou bylo prostě, že on z těchto informací dokázal vytvořit naprosto příšerný guláš, naprosto směsici nesmyslů a totálních prostě záležitostí, včetně toho, co psal o mně, o mojí rodině, o mojí bývalé rodině. A až jako mě to na jednu stranu to bylo tak hloupý, že jsem se nemohl zadržet smíchu, když jsem to četl. Ale zase na druhou stranu přiznejme si, že v momentě, kdy se vám začnou otírat to rodinu, tak končí sranda. Jo. Yeah. A taky bych chtěl poděkovat lidem, kteří na to reagovali, kteří ho za to odsuzovali a posílali ho ke všem čertům, že prostě tohle se nedělá. Ale já si myslím, že to jenom potvrdilo prostě moji teorie na začátku, kterou jsem mu tak naštval, že prostě celý Aeronet a VK není na naší straně, že ten je na opačné straně barikády. Ano, přesně tak. Jo. A že vlastně ten jeho algoritmus práce funguje, že mezi volbama mluví a píše v našem duchu, tím pádem nabere posluchače, čtenáře, kteří mu uvěří. Z vizi alternativy. No, kteří mu uvěří prostě, že to je ten správný. No a 2-3 měsíce před volbama najednou otočí a začne spochybňovat lídry. Ano. Jo. No a jak říkám, no prostě na mě vytáhli naprosto neskutečné věci, já jsem se nestačil divit, protože jsem známý extrémista, židobolševický, ne, zednářsko-židovský komunista, nebo něco takového tam bylo prostě, jsem si říkal, sakra, to ani se nedá stihnout, všechno tohleto, jo. No tam taky se psalo, že já vím o tom, že dovážíte izraelská vína, já jsem taky tam psal na tom Facebooku, že kdo je ochutnal, tak musel uznat, že jsou výborná, ale
tam taky psal o tom, mimochodem, on tam jmenoval plný jméno vaší bývalé ženy. A to s tím se dopustil trestného činu, zveřejňování utajovaných nebo informací podle GDPR, osobních informací podle GDPR bez souhlasu a měl by být stíhán. Ovšem, když jsem se na to informoval, tak mi bylo řečeno člověkem, který ví a zná, tak ten mi řekl, to je úplně bezpředmětné, protože BISKA přece nebude, nebo policie nebude vyšetřovat BISKU. Takže asi tam o tom tuď fouká vítr, ale řekněte mi, pane Kobzo, je tu věc. Jak přišel na to, že vy jste přes vaši bývalou ženu členem jakéhosi česko-izraelského spolku? Prosím vás, ale to je veřejně přístupná informace. Každý, kdo si otevře stránky Poslanecké sněmovny, tak tam jsou vyjmenovaní všichni poslanci a jsou tam taky vyjmenované všechny funkce, které zastávají a všechny komise a všechny spolky přátel, které, ve kterých jsou, protože těch spolků přátel mezinárodních je 40-50, ten česko-izraelský je jeden z největších, teda musím říct, ale já jsem ještě v dalších, když už jsem v česko-izraelském, tak jsem taky v česko-iránském, jo? Kde jsem dokonce předsedou. Jsem v česko-jordánském, jsem v česko-marockém, jsem v česko-pakistánském, jo? Takže prostě, a tomu nevadilo, jo? Takže to tam může všechno prostě najít, to jsou veřejně přístupné informace. Co není veřejně přístupná informace, samozřejmě jsou informace na moji rodinu, jo? Což mu zřejmě musel někdo poradit, jak se k tomu dostat. A nebo mu to někdo poskytl? No, ale a nebo tam má přístup sám? Ale protože zjistil, že například jsem spolupracoval nebo pomáhal jsem svoji přítelkyni s diplomovou prací magisterskou, kterou dělala na téma holokaustu, z čeho už zřejmě usoudil, že jsem ten komunistický zednář, tak jí tam jmenoval a udělal ze mě prostě najednou, předtím jsem byl antisemita, teďko jsem byl žid, takže já už se v tom taky občas nevyznám, no, co vlastně jsem. A je to takový prostě pátý přes devátý. Tam je jasný úmysl poškodit před těmi evropskými volbami. Ale ještě jasně, jenom, ale mě nemůže poškodit, když tam nekandiduju. Tak, jo? A to je ale ono. Nemyslíte si, pane poslanče, že to byla snaha o další roztržku ve vedení SPD, kdy se snažili vás zmanipulovat tak, že vy byste byl tím správným kandidátem do Evropského parlamentu a že vás o tam tuď vyštípali nebo že nás vyhodili a tak dále? No, já si myslím, že to bylo trochu jinak, že spíš se snažili portrétovat celý SPD jako prostě totálně nespolehlivý proradný spolek, který jednoho ze svých nejlepších lidí, teda mě jako podle nich, jo, takovýmhle způsobem zlikvidoval prostě a vyhodil z kandidátky do Evropského parlamentu a prostě... Tak ano, vyhodil, vy jste tam někdy byl. Nebo jsem byl vystrčený, že jo. No já jsem měl jsem nominaci z té neplatné konference, ale já jsem byl první, který zpochybňoval jako moji kandidaturu do Evropského parlamentu, protože jsem říkal, jako dobře, já když odejdu, tak kdo bude dělat moji práci tady? Jo, protože ta moje práce, ona sice jako je dobrý, že se tady lidi dohadujou o tom, kam povede jaký chodník a kolik v něm bude kanálů a podobně. Jenomže ve stínu těchto diskuzí probíhá prostě totální obsazení vlastně české justice, zákony, které jsou z Evropské unie, kterým jsme podřízení. Ať už to je Dublin 4, o kterém se přestalo mluvit, ale to neznamená, že spadl ze stolu. To znamená přerozdělování kvóty, vysoké pokuty za každého odmítnutého migranta. Tam bylo 250 tisíc eur za jednoho. Jo. Takže když přijel komisař Oettinger vlastně vyjednávat a poptával si, jestli budeme souhlasit, když odejde Velká Británie, jestli budeme souhlasit se zvýšením členských příplatků, příspěvků teda do EU, tak současně v druhé ruce měl ten Dublin 4, já jsem na to koukal, jsem říkal, to je, jak když tam má dva kolty v těch rukách, říká, tak buď to nám to dáte po dobrým, nebo to z vás vytlučím na těch pokutách, protože pak už si jenom vymyslíme, kolik prostě potřebujeme a podle toho k vám pošle migrantů, vy je odmítnete a budete muset zaplatit. Jo. A takže Istanbulská smlouva, jo, která je schovaná pod krásný fráze o ochraně žen před domácím násilím,
ale ve své podstatě se jedná o pravý opak, to se jedná o prolomení základních principů justice, že o prolomení advokátní mlčenlivosti. Představte si, pane Kapale, že tam je článek 27-28, říká, že i orgány, které jsou vázány mlčenlivostí, tak v případě, že zjistí nějakou formu domácího násilí, tak ho musí ohlásit. A to se vztahuje i na lékaře a na advokáty, kteří jsou povinni mlčenlivostí. Jenomže oni musí oznámit, i kdyby si mysleli, že by k nějakému násilí vůbec někdy mohlo potenciálně dojít. Jo? A v momentě, kdy to nahlásí, tak se může stát to, protože tam je trest za násilí, je taky odebrání rodičovských práv. Takže prostě někdo vás napráší, že bijete manželku, přijede grévio, vykopnou vám dveře a seberou vám děti. Bez odvolání. A nemáte šanci, protože oni jsou nad zákonem. Ano, nad zákonem. Oni jsou s doživotní imunitou. Ano. Jo, kterou nemá ani ten saudský král. Takže jako to jsou takové věci, které se sem valej, ale o kterých se nemluví. Jo? A potichonku probíhá ta implementace, to zahrnování do českého práva. No a já jsem ke svému obrovskému zděšení zjistil, že premiér Istanbulskou smlouvu chce poslat na podzim do ratifikace. Jo, tak jsem říkal, proboha, to ne. Jo, to nemůžeme dovolit. A dokonce jsem na zasedání sněmovny tento týden jsem navrhl mimořádný bod, aby jsme jednali o Istanbulské smlouvě a aby jsme zaukolovali vládu, aby zahájila kroky odstoupení od té, zpět vzetí podpisu. Ano. Ano. A k mému velkému překvapení jsme byli přehlasováni právě drtivou většinou ANO, socialistů a komunistů. Takže oni to tam nepustili? Ne, oni právě přehlasovali nás, který jsme chtěli z toho vycouvat. Jo? Jistě, takže, jo, takže jenom abyste věděli prostě, kdo se tady stará o lidi a kdo ne, jo? Protože tady, rozumíte, tady hrozí vytvoření prostě organizace, něco jako SS, která bude stát mimo zákon. Ano, grévio. Jo, bude stát mimo zákon a bude mít absolutní pravomoc. A nikdo ji nebude volit, no. Nikdo ji nesmí kontrolovat, žádný kontrolní úřad, nikdo ji nesmí úkolovat, a jsou v podstatě beztrestní v jakémkoliv smyslu právního řádu. Ano, ano. Je to takový, Barnevernet, ano. Barnevernet v globálním měřítku. A teď si představte, že zase protože to bude ta síť neziskovek, tak jak si tyhle neziskovky budou vysvětlovat navzájem třeba s místním imámem o tom, jak se podle nařízení Mohameda správně bijou manželky, aby neměly modřiny a zlomeniny. Ano. Jo, tak si tohle chtějí tam vysvětlovat, protože to se tam jako nevztahuje jenom na Evropu a tady prostě střední Evropu, kde prostě my jsme zvyklí ze staré školy, že o svoje ženy, že se staráme, že je milujeme, pečujeme o ně a oni zase se starají o nás. Ne, tam to prostě má zasáhnout i ty země, které jsou mimo EU, které mají úplně jiný kulturní background. Teda to zázemí. Vrátíme se k tomu původnímu tématu. Tohle to je samozřejmě věc, ale, která je velice nebezpečná, jo. A je jich tam víc. Ale já bych se vrátil k tomu kandidování teda do Evropského parlamentu. Takže tohle všechno jsou věci, se kterými já bojuju teď, tento moment. Jo. A když odejdu, tak prostě kdo to veme po mně? Jo? Ano, to mi o tady říkal. Protože po mně na kandidáce jsou lidi, kteří mají úplně jiné odbornosti, jo? A tam je potom otázka, jako co s tím. No? To mi o tady říkal, i v pořadu říkal, že Jiří Kobza je pro SPD ve sněmovně a v té Evropské radě nepostradatelný. Ale nepostradatelných lidí jsou plný hřbitovy, pane Kapale. On to tak říkal, on říkal, že tam nemají jinýho, který by tam byl. Takže ani neuvažovali, že byste kandidoval do parlamentu evropského. Nicméně otázka. Nevíte, prosím vás, jak přišel pan VK na to, že SPD je proglobalistická strana, promigrantská strana a že se jenom tváří jako vlastenci? Prosím vás, to je stejná pitomost, asi jako když mě volala redaktorka Prouzová z Hospodářských novin a ptala se mě, jestli nechci být předsedou SPD. A já jsem jí řekl, že nechci. A říkala, jako, a opravdu ne. Jako, hrozně jí to překvapilo. Já nevím, kde to vzali. Jo, takže já si myslím, že tady fantazie se meze nekladou.
a cokoliv před volbama se hodí. Další taková věc, která mě tam zaujala, celý já tady ten dnešní pořad se jmenuje o lžích Aeronetu, tak další taková mě překvapila k vaší osobě, že tam tvrdili, že vy jste musel být zasloužilý člen, když jste jezdil na káše, když jste jezdil ven a já nevím, takovéhle věci. Ale já se zeptám, byste, prosím vás, jezdil do zahraničí jako v diplomatických službách ještě před rokem 89? Ne, já jsem byl diplomatem, řekl bych, nepříliš dlouhou dobu, necelých 5 let, protože jsem měl kontrakt na misi vlastně, jako nezávislý odborník. A já jsem předtím jezdil jako technik, jako geolog, anebo jako ředitel firmy, nebo jako manažer. Ale v kterých letech? Od roku 84. A diplomatem jste byl? V roce 2000. To znamená, že kdybyste nebyl prověřený, a to prověřený i NKU a BISKou, a tak byste nemohl dělat v diplomatických službách. Samozřejmě, já jsem musel... To je přeci právní řád České republiky. Já jsem musel mít prověrku na stupeň tajné. Ano. A musel jsem mít negativní lustraci. Přesně, jsem nikdy nebyl v rozvědce, v kontrarozvědce, v STB, nikde v tom. A mám ji podepsanou od ministra Grulicha, takže asi celkem si myslím, že platí. Právě proto já se na to ptám, protože vím, že jste byl v těch diplomatických službách až po tom roce 89, takže takové nějaké řeči o tom, že jste byl zasloužený, jsou nemístné. Co se týče té komunistické kariéry mojí, o které jste se zmínil, tak já jsem byl v KSČ v roce 88 a 89, což byla, možná starší posluchači si to budou pamatovat, což byla doba přestavby a Gorbačovovy snahy o demokratizaci. A v té době vlastně u nás začaly oživovat myšlenky 68. roku, protože 68. rok taky šel zevnitřku z partie. Ano. Jo? Ano. A já prostě jsem v naivitě svého mládí tehdejšího, jsem si říkal, že možná je pravá doba s tím zkusit něco udělat, protože každý systém se nejlépe rozkládá zevnitř, to ví každý, jo. A že prostě bych tam jako k tomu mohl přijít. Ona mě, moje maminka blahý paměti, varovala, nedělej nic pro lidi, jo, protože se pak na tebe vybodnou. A ona to věděla, protože byla v předsednictvu Společnosti pro lidská práva a v Cannes v roce 68 a taky to dali teda pěkně vyžrat. Ano, ano, ano. Ale tak prostě tenkrát jsem si říkal, tak teď, když už to, když to jde z Ruska nebo ze svazu a jsou tam prostě ty největší šéfové, jejich do toho zapojený, tak prostě zkusíme tady u nás, že by se to zase prostě rozjelo, taková ta dubčekovská vstřícná mírná tvář toho socialismu, prostě, který dá těm lidem svobodu, ale současně se o ně postará. Jo. No, to jsem si dal teda. V životě jsem neměl tolik nepřátel, jako jsem si stačil udělat mezi těma skalníma komunistama během těch 2 let. No. Další ta taková záležitost, která se tam ani neobjevila, protože by se tam nesměla objevit v tom článku, tak to by vaše činnost v té Radě Evropy, nebo Evropské radě, jak se to správně jmenuje? Rada Evropy? Evropská rada. Evropská rada. European Council. Vy jste tady už posledně říkal, že tam v podstatě těm členům, hlavně z toho západu, vysvětlujete, o co se tam vlastně jedná, že oni to mnohdy ani nechápou. Jak se tam na vás teď dívají? Tak asi jako všude, protože když jsem tam přijel před tím rokem a čtvrt poprvně na první zasedání, tak přiznal se, že po návratu jsem měl 14 dní depresi, protože to byl absolutní socialismus, ale ten ultrasocialismus. Jo. A teď ty lidi přesvědčení o tom, že prostě potřebujeme víc regulace, víc migrantů, víc je integrovat, víc jako jim umožnit prostě všechno, protože jsou to chudáci a je naší povinností jim přispívat a tohle. A teď já jsem do toho po všech svých zkušenostech, které jsem si teda přivez z arabského světa, z toho muslimského světa i z Afriky, že jo, jsem byl rok a půl v černé Africe, tak jsem na to koukal s vytřeštěnýma očima a říkal, to nemůžou myslet vážně. Jo, a potom, když jsem tam vystoupil vlastně poprvně, úplně to bylo moje první vystoupení, na to si vzpomínám dobře, protože to byl takový ten největší šok, kdo to tam vlastně přišel. Jo. Když se jednalo o
o migraci a takový, a o penězích na migranty, jak jsem se přihlásil a řekl jsem, že si myslím, že ty peníze by se neměly dávat na migraci do Evropy, ale že by se měly dát Jordánsku, které nese jako největší břímě a vlastně vede naší válku proti migraci, protože vlastně každý migrant, který zůstane v Jordánsku, už nepůjde do Evropy. Načež vyletěl řecký komunista a začal tam na mě křičet naprosto nespolečensky, že to není jeho boj, že to je jenom náš boj, že jejich boj je prostě ty migranty pozvat do Evropy, přivést je, integrovat a poslat je dál. Z Řecka třeba k nám. No. A vypadal tak ohnivě při tom, že jsem začal přemýšlet, jestli si něco nevzal. A jak to vypadá teď v současné době? Tady no, se teď bojí? Moje podvratná činnost jako začíná vnášet aspoň stíny pochybností do toho, co dělali dosud, takže už se občas objevují záblesky zdravého rozumu, i když sporadicky. Ale fakt je ten, že my jsme společně s kolegy z ostatních vlasteneckých stran, omlouvám se, jako je AFD, FPR, rakouský, Liga Severu, potom nějaké poslanci z baltických států a z balkánských států, jsme poskládali skupinu, že uděláme novou frakci a tam je podmínka, že to musí být 20 poslanců z 6 zemí. No a tak jsme to dali v loni na podzim. Jenom malá technická. Poslanců místních parlamentů anebo... Tam jsou jenom poslanci místních parlamentů. Jenom místní parlamentů. Rada, Evropská rada se skládá z národních parlamentů. Tak, poslanců, jasně. Aby to bylo jasné, že se nejedná o europoslance. Ne. No a tak jsme vytvořili stanovy a seznamy a popodepisovali jsme milion papírů. Že jo? No a předsednictvo to vrátilo s tím, že jim to nestačí německy a anglicky, že to musí být ještě francouzsky, tak jsme to přeložili do francouzštiny, nebo jsme to odnesli. Skončilo zasedání, na dalším zasedání se to vrátilo s tím, že to musí ještě projednat, no a že zjistili, že nevyznáváme ty správné hodnoty, protože podle správního řádu jednání Evropské rady vlastně v článku 19 se píše, že tam můžou být jenom ty správně orientovaní a ty, kteří vyznávají evropské hodnoty. No a to už ve mně chytali saze, protože jsem vyrostl za komunismu, že jo, a kdo nebyl dostatečně prosocialistický, tak neměl šanci se dostat do veřejného života. No, pak jsem žil dlouhá léta v islámských režimech a tam, kdo nebyl dostatečně muslim, tak se taky nikam nedostal. No a teď, když jsem přijel do Evropské rady a tam to do mě začali spát po třetí, tak už prostě jako mě museli dva držet. Jo. A takže potom to došlo tak dalece k tomu, že přišlo předsednictvo vlastně s návrhem úpravy jednacího řádu, kvůli nám zřejmě, aby se zvýšil ten počet povinný počet poslanců z 20 na 32 a počtu zemí té frakce a počtu zemí z 6 na 8. No. No a tak potom když už jako měla být diskuze a teďko já jsem byl překvapen, že jsem zjistil, že nejvášnivější socialistka je třeba z Islandu, jo. Který v životě socialismu žádný neměli a ani neví vlastně, o čem mluví. No, takže když potom tam zazněly takové jako výtky o tom, že prostě se musí držet ta linie pro evropská a podobně, no a já jsem se teda hlásil, že jim řeknu odplic, co si o tom myslím, tak když mě viděl předseda, tak to utnul celou tu diskuzi. Jo. takže, a pak jsem zjistil, protože svět je malej, tak jsem zjistil potom, co si o mě vytahujou za materiály vlastně přímo do té Evropské rady, do toho vedení, že jo? A tam jsem zjistil, že jsou to nějaké pasáže z diplomek z Fakulty sociálních věd o tom, jak SPD je extremistická strana a já jsem známý antiislamista a prostě jako... No, až jsem se divil opravdu, jako, že jim to za to stojí, že takhle prostě si mě prověřujou, jo. Ale prostě já už jsem takový, já už se asi nezměním. No ale tady se jedná o to, že... To je demokracie. To je demokracie, přesně. Ale Evropská unie. Ale ono to je i u nás, protože já jsem s úsměvem se dočetl, že celé SPD je, samozřejmě na Aeronetu, že celé SPD je výdělečným podnikem Tomia Okamury, že to byl jenom podnikatelský záměr, podobně jako Věci veřejné od Víta Bárty. A ten pisatel nebo ten člověk, který nikdo neví, kdo to je, tak asi neví o tom, že si
na volby Radim Fiala a Tomio Okamura vzali osobní úvěry na svůj soukromý majetek až 9 milionů korun a nechtějí to splácet ze stranických peněz, splácejí si to sami. Takže zeptám se vás, vy máte, to jsem se taky dověděl, stranickou legitimaci číslo 11. To jsou ještě od Úsvitu počítány. Ne, SPD, SPD. SPD, tak 11. jste byl ten, který tam... Takhle, Úsvit nebral členy. Nebral. Úsvit měl 9 členů, že jo? A další nebral, protože s každým dalším členem vlastně by získal Tomio většinu. Když to zatím, Tomio tam měl 4 hlasy a ty, co byli proti němu, tam měli těch 5. Aha, proto se to jasný, no. Jasný. Takže vlastně, až jsme založili SPD, že jo, tak potom SPD začalo nabírat členy. Že jo, z Úsvitu vlastně přišla taková ta nejužší parta okolo Tomia, to nás bylo asi 35. To byli příznivci tedy. Já jsem říkal právě Tomiovi, ať je rád, že ten Úsvit dopadl tak, jak dopadl, protože se odkopali ti zrádci a vlastně ví teď, na koho se může spolehnout, jako kdo s ním zůstal. No, takže vlastně z toho, vlastně my jsme byli ty první jako členové, kteří šli, protože už měli odsloužený ty 2 roky, ty čekatelské doby právě za dobu Úsvitu. Právě proč se ptám na to, nebo proč o tom hovořím, jakým způsobem se má projevovat vlastenecká strana, jak se projevuje SPD, aby nebyla nazvaná stranou globalistickou, jak ji nazval pan VK, že to je, že jste globalisté a že podporujete globalisty a jste v podstatě pro migraci. Globalistický vlastenec, to je něco jako suchá voda asi, že jo? No, že jo? To je nějaká pitomost zase. Ale to tam takhle uvedl, no. Že jste globalistická strana. To nevím, kde to sebral. A myslím si, že jako člen programové komise bych o tom asi měl vědět, jo? Právě. Další věc. Podívejte se teď, v současné době, jak se nejenom na Aeronetu, ale vůbec i v tisku, začínají objevovat články proti Marine Le Pen. Že nejde s lidma, že jde s bohatýma a tak dále. Aeronet se do toho Marine Le Pen obu normálně. Přitom s bohatýma jde Macron, že jo? Ten se na tom udělal. Ano, jo. Ale nemyslíte si, že toto všechno je evropský, nebo já nevím, jakým způsobem řízená akce proti všem evropským zemím. Já teda čekám, kdy na Aeronetu vyjde článek proti Salvinimu. No, ten určitě už tam někde šijou dohromady, ale tady si musíte uvědomit jednu věc. Máme před volbama a ty volby očividně připraví pár desítek tisíc lidí o velmi slušné živobytí. Protože pakliže uspějí vlastenecké strany, dojde ke změně Evropské komise, dojde ke změně směřování Evropské unie, dojde ke zbrždění integrace, dojde možná i k určitému uvolnění té integrace jako takové. A tím pádem řada aktivistů a neziskovek přestanou být potřební a hlavně přestanou být financovaní ze zdrojů Evropské unie. Protože například v otázce Brexitu, ta zásadní otázka, kterou jsme projednávali s eurokomisařem, tak byla, že on přišel s tím, že když odejde Británie, že budou potřebovat víc peněz. A naše odpověď byla, jestli když se zmenšuje Evropská unie, jestli by těch peněz neměla potřebovat právě méně tady na to. Jo, čím menší Evropská unie, tím menší režie. No tak uvědomte si ale, že ti europoslanci v podstatě potom dostávají do životní rentu. No, dokonce já no. Taky nechápu proč. No. Další otázka. No, je to rozsáhlá korupce samozřejmě těch lidí, protože musíte si uvědomit, kolik lidí Evropská unie živí na poměrně vysokých postech, kteří mají vliv, přístup do médií a v momentě, kdy my jsme vytáhli slovo Czechzit, jsme byli první, vlastně já jsem byl první, začali jsme o tom mluvit naprosto vážně, tak v ten moment vyletěla spousta lidí do televize, do rádia, do novin a všichni psali prostě, jaký jsme zločinci a pak, když jdete do hloubky, tak zjistíte, že to jsou všechno lidi, kteří jsou z Evropské unie placení a kteří v případě Czechzitu si budou muset najít nějakou rozumnou práci. No jakou?
No, to je otázka samozřejmě. Další taková záležitost, co se týče té práci v té Radě Evropy, nebo Evropské radě, protože to jsou názvy, Rada Evropy je něco jiného, Evropská rada je něco jiného, Evropská komise. Jaký vliv tam získávají vlastenecké strany? Jsou kromě vás slyšet i ti ostatní poslanci z těch zemí, které začaly teď znova, řekl bych, prozírat? Tak já si myslím, že ano, ale ten odpor tam je obrovský, protože, jak říkám, tam je proti vám 300 ultralevicových právníků. Hmm. A já pracuji ve výboru pro migraci a v podvýboru pro diaspory, což samozřejmě je velmi zajímavá práce vzhledem k tomu, co se chystá, a dává mi to spoustu zkušeností a argumentů, protože jsem se díky tomu vlastně dostal do Jordánska, do uprchlických táborů, a dostal jsem se i na záchytnou zónu na srbsko-maďarských hranicích, což byla vynikající zkušenost, a za 14 dní se jedeme podívat do té poslední řady toho článku toho řetězu, a to je Traiskirchen u Vídně. Jo? A to je přesně vidět, jak během, protože jsem byl v uprchlických táborech ve váleční zóně vlastně mezi Iránem a Afganistánem. Tam jsem viděl opravdové válečné uprchlíky. Pak jsem byl v Jordánsku, tam už to bylo město, 80 tisíc lidí v tom táboře, takže tam už bylo prostě od škol, hřišť, obchodů až po policii a vězení, tam bylo úplně všechno. V tom Reske v Maďarsku, tam bylo dobře vidět vlastně, jakým způsobem Maďaři jednají. Oni dodržují Schengen a Dublin prostě do posledního puntíku, ale tak, jak je napsaný, to znamená, že oni opravdu, když chytějí nelegálního migranta, tak ho chytějí, násilím ho přivedou, protože on se spouzí samozřejmě, tak ho přivedou, vyfotějí ho, seberou mu otisky, identifikují ho a buď toho pošlou dál, nebo ho zavřou, nebo ho vyhodějí zpátky. Přesně jak ale to je původně napsané. Přesně jak to má být, že? Protože největší problém Evropské unie v otázce migrace je v tom, že Evropská unie nedodržuje svoje vlastní zákony. A když je Maďaři dodržovali, tak se snažili Orbána zlikvidovat. Ano. Další věc, kterou by mě zajímalo, a zase se vracím k tomu nešťastnému Aeronetu, tak když byla teď schůzka Matteo Salviniho z těch, a Marine Le Pen tam byla, těch vlasteneckých stran, jejich členem je SPD, tak tam SPD nebylo. A na Aeronetu už se objevil článek a v diskuzích potom to tam rozebírali, no, že už SPD nechtějí, že už SPD vyhodili, že s tím ani nikdo nechce jednat a já něco ještě. A pak za tři dny přijel Matteo Salvini za Tomem Okamurou. A teprve, tady se mě o tom nedověděli ani slovo, ale když tady byla u Soni v pořadu Monika Piloni, která tam byla, tak říkala, že ta schůzka byla pro nově přišedší státy, to znamená pro Finsko, další... Dánsko a ještě někdo. A takže tam nebyli z těch stávajících. Mimochodem, všiml jste si, jak zdvořile naše masmédia mlčí o výsledku finských voleb? Ani slovo. Tam jenom na headlineu proběhlo na české televizi 24, že praví Finové byli o pár setin procenta těsně druzí. A teď je otázka, jestli tam nebylo nějaký šmé samozřejmě v těch volbách, jestli náhodou nedochází k přehodnocení, jestli to nevyhráli. Ano, právě a ani ťuk v našich novinách. A právě ti to Finové tam přistoupili k té EFN, myslím, že se to jmenuje zkrátka. ENF. Evropa národů a svobod. Takže tady to vidíte, jak se dehonestuje záměrně a úmyslně SPD. A teď se zase zeptám, jak tomu lze bránit? Ono to je proti... To je jak pomluva prostě na vesnici, to nezastavíte. A fakt je ten, že uvědomte si, že prostě je před volbama a teďko vlastně se recyklujou věci, které mohou oslabit ty nově nastupující strany, protože v tom nejsme jenom my. Podívejte se,
vyrecyklovali 2 roky starou záležitost, když stávající předseda parlamentu Vondráček si šel zahrát na kytaru do zasedací síně sněmovny, která byla zrovna v rekonstrukci, tudíž nebyla zamčená, byla volně přístupná, a že si tam vylez na ten pultík, který měli zrovna potom hoblovat, tak mu říkali, ať si nesundává boty, že by si mohl zadřít do nohy třísku. Jo. A po 2 letech teprve to vytáhli a začali to používat. Že jo? A náhoda, že zrovna teďko na Faltýnka vytáhli Kapsch. Zrovna teď. Ale, víte, to mě připomíná tu Kubiceho zprávu o tom prorůstání zločinu do politiky. Že jo? Ano. Přičemž pravda byla přesně obráceně, že v podstatě politika přerůstala do organizovaného zločinu v té době. Další věc by mě zajímala, že se proti tomu v podstatě nedá bránit, ale jakým způsobem by měli politici SPD, kteří jsou napadáni, reagovat? A teď si je mám na mysli to svinstvo, které napsali, takovéto podobné štvavé vysílačky a štvavé weby proti Ivanovi Davidovi, protože podle toho prvního článku to vypadalo, že Ivan David bude rezignovat, nic takového se neděje, 30. tady bude. Tak jakým by měli správně způsobem podle vás, jste zkušený diplomat, zkušel reagovat? No takhle, ještě k Ivanu Davidovi, to je člověk, kterýho já znám 20 let, protože naši synové spolu chodili do třídy, takže jsme se pravidelně vídali na rodičovském sdružení. A on je sice možná trochu suchopárný, nebo nemá takové to oslnivé charisma, ale je to velice moudrý a velice vzdělaný člověk. Já jsem přesvědčený, že jako v tom Evropském parlamentu by se určitě uplatnil a navíc jako psychiatr by se tam určitě nenudil. A co se týče obrany proti těm útokům a proti těm fabulacím, v podstatě tam se to se s tím nedá dělat nic, jenom prostě mluvit s těma lidma, vysvětlovat to, mluvit jim. Jako, oni se snaží nás zatlačit do obrany, aby my jsme se bránili těm argumentům lživým, který na nás hážou. No. Psychologové tvrdí, že nejlepší obranou je útok. No, takže já to většinou neřeším, protože jako, znáte to, jako zabývat se pitomostma, pak vám nezbude čas na normální rozumnou práci. Ale víte, co je zajímavé, pane poslanče? V podobné situaci je Marine Le Pen, v podobné situaci je, na tu jsou 2 žaloby, na Matteo Salvini asi 3 nebo 4. No. Ale má to opačný výsledek u populace. Zatímco tady se spoustu lidí, a to mám i reakce v mailech a SMS-kama, no, já jsem volil SPD, ale já už ho asi volit nebudu, když to je taková globalistická strana a když, no já jsem myslel, že jsou proti migraci a pak jsem viděl fotku na Aeronetu, jak se Tomio Okamura tam fotí s 2 migranty a jeho přítelkyně nosí šátek. No, když se šla podívat do mešity, tak ho musí mít. Ale ono to je 10 let starý, ty fotky, jo. To je přesně to, už se tam napsalo. Já mám fotku se svým kolegou z Evropské rady, to je polský poslanec, který je původem ze Zambie a je černý jak Kanady, jo. Takže, ale přitom je to vzdělaný člověk s obrovským intelektem a s úžasným smyslem pro humor. Jo, takže tohle prostě taky člověk musí brát s rezervou, ať si všichni uvědomí, že máme, my nejsme rasisti, nejsme xenofobové, jsme 10milionový národ a žije u nás legálně 620 tisíc cizinců. Ano. 620 tisíc, to je 6,2%. To je strašně moc. Jo. A z těch 620 tisíc 530 má pracovní povolení. No i čeho jsou Ukrajinci? No nejenom Ukrajinci, Rumuni, Mongolové, Bulhaři, Řekové, Slováci, Vietnamci, že jo? Slováci, ano. Číňani, jo, je jich tady spousta. Jo. Takže nikdo nás nemůže obviňovat, že jsme nějací xenofobové. My bojujeme proti nelegální migraci. Protože alfa a omega toho, co říkáme, je v tom, že jenom naše úřady smějí rozhodovat o tom, koho sem pustíme a koho ne. A nebude o tom rozhodovat nějaký potrhlej Řek v Bruselu. Jo? Pane poslanče, já jsem nedořekl tu slovo toho, že zatímco Matteo Salvini posiluje, Marine Le Pen posiluje, tak co bude dělat SPD, aby
to svým voličům vysvětlila, kromě toho, že budou ty, že budou hovořit a dělat. Budete pořádat kromě příštího týdna, ten o 25., což je skvělá akce, nějaký víc meetingů, kontaktní kampaň, nebo jakým způsobem budete reagovat na všechny ty svinstva, která se na vás snaží nalepit? Tak samozřejmě kontaktní kampaň je nejlepší, protože máte možnost vyříkat si z očí do očí s těmi lidmi prostě jejich pochyby a jejich názory. Samozřejmě přijdou a začnou křičet, že jsme nacisti, fašisti, což je docela paradox, protože tohle to byly levicový hnutí, že a současně v té zprávě od Hamáčka je napsaný, že jsme pravicoví extremisti, takže zase prostě je v tom zmatek. Že? A navíc ještě obě dvě tyhle hnutí jsou založený na korporativismu. Jo? Vždycky jsou zatím nějaký korporace velký a za náma opravdu žádná není. Jo? My jsme takový hnutí. Vy jste to nazval správně, vy jste novodobí disidenti. Ano, my jsme novodobí disidenti, jsme chudí a počestní. No. K tomu Hamáčkovi. Víte, já když jsem to čet, to prohlášení toho člověka, tak jsem si říkal, že kdo asi z čtenářů, který to četli, ví, že náš ministr vnitra a viceprezident, vicepremiér je zároveň členem ve vedení Aspen institutu, který založili globální mocnosti a že plní jejich úlohy. Není potřeba se na tuto stranu obrátit, ptám se? Tak, abyste říkali, určitě, co jsou to za lidi a kdo je za nimi. Určitě by to bylo dobré, ale já se musím přiznat, že já tady k tomu nemám zdroje, které by mě tyto informace byly schopny dát to nějaký spolehlivý jako a věrohodný. Já to mám někde v archivu, je to teda strašný hledání, ale mám to tam někde, kde tam jsou všechny tyhle ty trilaterální komise. Teď mě taky přišla pozvánka na nějakou akci na ministerstvu zahraničních věcí, do které se angažuje známá neziskovka National Endowment for Democracy, že jo, což je taková ta podvratná neziskovka řízená CIA, která má dělat takový ty rozvracet systémy a podobně. No, takže jak o tom pěkně mluví John Perkins vlastně na YouTube, na těch přednáškách svých. Teď si se tam na jinou věc ještě. Vy v podstatě máte ohromné nepřátelé v Pirátech, v Topce, ve Stanu. Pane Kapale, řeknu vám jednu indiánskou moudrost. Síla kmene se pozná podle toho, jak mocné má nepřátele. Ano, já jsem se chtěl zeptat jinou věc. Piráti na vás taky třtí oheň a síru, přitom jsou to mnohdy trapné záležitosti. No, piráti mají za sebou jako celkem slušný tým, který jim připravuje ty podklady, které placený, oni tam jenom říkají. Placený zvenčí. No, já si taky myslím, že z poslaneckých platů to asi nedávají. A tam samozřejmě je otázka, protože piráti jsou ultralevice, což znamená, že v podstatě jsou plně v souladu vlastně s hlavní linií Evropské unie, s hlavní linií Evropské rady. Prostě tam já jsem přesvědčený, že prostě to propojení je naprosto jasný. Oni jako internacionalisté, jako extrémní levicové hnutí, v podstatě by se dalo říct, že jsou takový současní trockisti, jo, protože taky jsou to vyznavači chaosu a absolutní svobody, jo, což v podstatě to též. Takže já si myslím, že prostě tam jako slouží jenom jako takový ten mediátor určitý. Zeptám se ještě právě na pro ty, kteří nás poslouchají a jsou za to placení, za to, že poslouchají, tak se zeptám, jak je to s návrhem, který podalo SPD několikrát a neprošlo to nikdy. Budete znova se snažit protlačit na aspoň na jednání sněmovny zákon o obecném referendu? Určitě máme tam, je tam několik variant, několik možností. Zatím ty návrhy, které tam jsou, tak jsou naprosto vykastrované, protože předpokládají 400 tisíc, půl milionu podpisů a podobně, což je samozřejmě nesmysl, když si uvědomíte, že na náš vstup
do Evropské unie nebylo vůbec žádné kvorum. Tam, kdyby hlasovali dva, tak to bylo platné. Na prezidentskou volbu potřebujete tuším 50 000. Jo, tak mně to přijde jako strašně nevyvážené a přímá demokracie je prostě jedna z vlajkových lodí našeho programu, protože my říkáme, že zaprvé občané mají mít právo v určitých momentech, když se rozhodnou, tak si říct, že prostě chtějí být slyšet i mezi volbama. Jo? A mají mít právo hlasovat o těch nejzávažnějších věcech. Pořád ještě nebylo referendum o našem členství v NATO třeba, což považuji za hluboký deficit demokracie. Ano. Jo. Já neříkám, že máme vystoupit nebo zůstat, ale říkám, že občani mají právo říct, jak si to představujou. A politici by měli povinnost tomu poslechnout. Tak. A zrovna tak mají mít právo referenda o Czechzitu. Jo, mají mít právo referenda o tom, jakým způsobem chtějí prostě tady tuto zemi, aby byla vedená. Jo, a není možné to, protože než pozbíráte 400 000 podpisů, tak máte volební období pryč, na to je to stavěný, že? Celá tahle obezlička. Pane Kobzo, další otázka. Vy jste kandidoval v roce 2016, jestli se nemýlím, do Senátu. Ano, kandidoval. A teďka, tenkrát neúspěšně. Ne, to tenkrát úspěšně, pozor, to si vyprošuju tohle. Úspěšně. Nedostal jsi se tam. No, nedostal, ale jako naprosto neznámý člověk jsem měl asi 6,5% nebo kolik. Jenže my jsme do toho šli ne proto, že jsem chtěl být zvolený, protože jsem ještě v té době neměl ani představu, co bych tam dělal. Ale já jsem říkal, pojďme do té kampaně, do té volby, ať se to naučíme před sněmovníma volbama. Ať prostě zjistíme, co to obnáší, kolik budeme potřebovat lidí, jak to vypadá, když člověk veme balík plakátů a jede v oběd 4 vesnice po okolí a za 2 dny zjistí, že mu to přelepili prostě Hamáčkem nebo někým takovým, jo, a pak zase prostě jede a znova to přelepuje. Jo, rozumíte? Aby jsme se naučili tuhle hru, protože nikdo z nás to předtím nedělal. Dobře, já jsem myslel tím, že jsi se tam nedostal, tak no. Ono taky proti 4% kandidátovi se těžko bojuje, ty se tam dostanou vždycky. No. Ale mají ukázněný elektorát. Ano, přesně tak. Teď se vzdala paní Zuzana Baudišová na Horních Počernicích, která já nevím to okol, jaký je to okresek. A ve druhém kole volilo pana syna režiséra Smoljaka, Davida Smoljaka, 6,7% oprávněných voličů. Na jedné straně oni chtějí na referendum 800 tisíc, 500 tisíc lidí, aby vůbec mohlo být vypsaný, ale na senátora stačí 6,7% voličů. Jaký je teď po zkušenostech se sněmovnou váš názor vůbec na senát? No, pořád stejný. Já, jestli si vzpomínáte, když právě jsem kandidoval do Senátu, seděli jsme tady spolu, diskutovali jsme to a ptal jste se mě, co si o tom myslím, nebo někdo volal a ptal se mě, co si o tom myslím, tak jsem řekl, no jestli v momentě přijde jako hlasování v Senátu o zrušení Senátu, tak já budu hlasovat pro. Já si na to pamatuju, to jsme se bavili tady. No, takže jako na to, kdo tam sedí a jakým způsobem ten Senát funguje a co stojí, jo, tak já tuším ve Švédsku, že to bylo, že zrušili Senát tím, že slíbili senátorům doživotní rentu ve výši jejich senátorského platu, což je vyšlo výrazně levnějc, než celý ten šílený moloch ještě udržovat a krmit prostě dál, protože co stojí ty domy, údržba, topení, sekretářky, cesty a tak dále, že jo, samozřejmě. Ano, Švédové to udělali velice dobře. Švédové to udělali dobře, já si myslím, že pro stát, jak je velký jako je Česká republika, ta jedna komora úplně stačí. Konec konců, jestli má někdo po ruce kalkulačku, spočítejte si, kolik mají senátorů ve Spojených státech a kolik mají obyvatel. Já nevím, kolik mají senátorů. Senátorů mají tuším 80, nebo tak nějak, prostě vychází to opravdu těžký nepoměr. Nepoměr vůči nám. Vůči počtu obyvatel. Ale proč je taky druhá otázka? Ale teď mám okno, teď se nespomínám. Já taky ne. Kolik tam mají. Já taky ne. Ale dá se to najít na internetu. Další otázka. Já si pamatuju, my jsme dělali z toho přímý přenos, z vašeho vystoupení v Houšce ve Staré Boleslavi tehdy, v roce 2016, a je to u našem archivu. Tehdy vás tam podpořila paní advokátka Klára Samková.
Co říkáte na to, že teď jde do eurovoleb ve své nově založené před volbama parlamentními účelově založila Alternativa pro Českou republiku, tedy do evropských voleb, ale zveřejnila ne Babišovi, ne teďka ne toho druhého, koho říkala, ale najednou ne Okamurovi, protože on si na vlastence jenom hraje a je to kšeft. Chápete to otočení od roku 2016 za tři roky? Já jsem se na to koukal nevěřícně. Já jsem se s Klárou už nějakou dobu neviděl, tak nemám poslední informace, nevím. Bylo to na Facebooku. Já vím, já jsem to viděl taky, ale osobně jsem se s ní neviděl a nerad bych to tak nějakým způsobem posuzoval jenom podle toho, co se objevilo venku. Nevím, co jí k tomu vedlo. Vím, že s lidma okolo ní vedu nekonečné diskuze na téma pětipartají a jejich, abych tak řekl, pravý účel ve volbách. Aha. Že jo, což znamená, že v podstatě vlastenecké hlasy, které padnou partajím, které nemají šanci dostat se přes 1,5%, to v podstatě propadnou a akorát oslabí ten mainstream. A já to pořád vidím tak, pořád stejnýma očima, jako před těma sněmovníma volbama. Tam těch mini partají proti nám šlo asi 18, teďko jde 40 subjektů a z toho taky asi polovička je těch vlasteneckých. 39. A ten jedný dostali, jim to sebrali, Pirátské strany Moravskoslezského kraje, jim volební komise sebrala pro nesrovnalosti s bydlištěm a státností, tak jim sebrala ten, takže 39 stran. Takže já to vidím asi tak, jak jsme se bavili tady o společném nepříteli a o tom, že můžeme mít různé názory na různé věci třeba s partnerskýma stranama, ale teď v tento moment nejsou podstatné, protože musíme napřed vyřešit toho společného nepřítele, protože když ho nevyřešíme, tak potom ty naše drobné nesrovnalosti nebo diskuze už jako nebudou vůbec řešitelné. Přesně tak. Ale jde tady o to, že zase pořád se to točí okolo toho spojování a podobně, kdy vlastně ty strany se chtějí spojovat. Já říkám, ale proč by se měly spojovat? V politice 2 a 2 jsou 3, ne 4. Protože, abyste mi rozuměli, když SPD se spojí s nějakou hodně radikální skupinou, tak pro část svých voličů se stane příliš radikální a odejdou volit někoho jiného. A pro část voličů té radikální skupiny zase ta se stane málo radikální a odejdou volit někoho jiného. Takže nejsou to ty 4, ale jsou 3, takže když ty skupiny zůstanou každá na svým, ale pochopí jednu věc, že pakliže chtějí dosáhnout nějaký změny, tak musí volit stranu, která má šanci se tam dostat za prvé. Ale za druhé taky ví, co tam bude dělat a s kým. A to je jediný SPD, protože jediný SPD je členem ENFu. To znamená, už teď jsme v koalici s Le Penovou, s Wildersem, se Štráchem, se Salvínem. A víme přesně. A budou další samozřejmě, ale už teď víme přesně politické směřování ENFu, který půjde právě proti té integraci, proti té šílené socializaci vlastně Evropské unie. Víte, já tvrdím jednu věc a já to tady opakuji už po několikáté. A pak, že se nám podaří nahradit toho ožralu Salvínem, tak jsem viděl tuhle, přišel mi na Facebook záběr, kde zapaloval nějaký oheň a pak tam málem zapálil prezidenta nějaký afrického. Tak pod zápětí mi to přišlo s tím, jestli náhodou se cestou nezastavil v Notre Dame. Ale... já to říkám pořád a znovu opakuji. Příklad Německa. Pegida svého času byla hodně známá. Pak byly volby do Bundestagu a Pegida nechtěla tříštit hlasy a tak se vzdala kandidatury a doporučila ve prospěch AFD. To je vlastenectví. Jenomže, a ptám se, nemyslíte si, pane poslanče, že část těch nově vzniklých uskupení je účelově, aby rozdrobila opozici? Já jsem o tom přesvědčen. Že jim někdo dal peníze, aby to vůbec vzniklo, ano, a zaplatili, ano, si to? A část takové ty strany, které kandidují pořád, tak ty doufají a modlí se k Bohu, aby získali aspoň 1% a tím nějaký ten milion.
Je to docela pravděpodobné, konec konců i u těch účelově založených stran, to může být investiční záměr toho, kdo to financuje, jo, že se mu podaří získat nějakou celebritu, dá ji na billboardy s nějakým heslem z programu, převážně teda, nebo odvozeného z programu SPD, aby to odsálo prostě voliče SPD jako takové. No a pak čeká, že kdyby náhodou se to přehouplo přes to 1% nebo 1,5%, že jo, takže dostane zpátky nějaký peníze, jo, anebo když se to nepřehoupne, tak oslabí SPD a tím pádem SPD nebude moc ohrozit jeho kšefty, který má někde jinde. Takže já jsem přesvědčený, že tam tyhle hrátky určitě probíhají. Ale... Já jsem o tom přesvědčený taky, jinak mimo chodem před 10 lety 1,04%, a to byly jiné ceny, před 10 lety, tak to obnášelo pro stranu, která to získala, 780 tisíc korun. Jo, takže dneska to bude, protože říkám, změnily se ceny, změnily se, takže dneska to budou minimálně 1,5-2 miliony korun. Tak, máme 20. hodinu, my si dáme s panem poslancem teď přestávku. Do 4.09 vy můžete potom psát SMSky, to konečně už děláte, ale i volat na telefon 731 720 756, a dávat panu poslanci Kobzovi své dotazy, připomínky. A takže my si teď dáme chvilku hudby a ve 4.09 naslyšenou. Je po přestávce a ještě jednou pana poslance Kobzu vítám. Pane poslanče, dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. A půjdeme rovnou na otázky. Jenom připomínám, že můžete i volat. Já to tady zase opravím, aby mi to šlo. Už jsem dneska mluvil s technikem, tak snad bude mít čas mi to i přijít opravit. Rádo by příteli, pane Kobzo, protože vás ještě neviděl. A rád by se s vámi seznámil. Kterého si vážím... Od začátku SPD sledoval jsem vaše vystoupení na svobodném vysílači CS s Vítkem. Cítíte to jako já, že teprve u pana Kapala je to naše? Nechci zlobit, asi jako diplomat se vyjádříte, nebo nevyjádříte. Věřím, že si myslíme to tež. Zůstaňme spolu. Mudr Josef Žižka z Českých Budějovic. Tak já zdravím do Budějek. A samozřejmě, když jsem šel na svobodný vysílač, tak mě bylo jasné, že tam asi nebudu v úplně přátelském prostředí, že tam jdeme skřížit meče, když to řeknu takhle. Ale politika je o tom. No. Jasně. Jedna věc je povídat si takhle v přátelském kruhu a druhá věc je potom opravdu ta bitva. Že? Ta bitva, kde se na vás útočí. Já to teda cítím taky, že tady máme pohodu, protože všechny pořady s panem Kobzou jsou pohodové. A já to teda umím grilovat, ale nevidím důvod. Proč? Další otázka. Pěkný podvečer, pánové. Co říkáte při pohledu na oblohu, že se asi přestalo práškovat? Michal z Brna. Jste výborní. Já teda nevím. Já jsem včera umyl auto a mám ho zaprášený, až že jsem málem nevěděl skrz něj. Jo, protože je sucho. Je pil hlavně. A pil, no, no. Tak já se k tomu ještě potom vyjázním, teď mu telefon. Dobrý večer. Haló. Slyším. Už se slyšíme. Dobrý, už se mi to podařilo nastartovat. Jo, můžu? Můžete. Jo? Ano. Dobrý večer, tady Otoman Zlínský. Zdravím pana Kobzu i pana Kapala. A chtěl bych navázat na tu předešlou SMS-ku, tuším, nebo mail, kde se pravilo o tom, o té návštěvě a diskuzi na SVCS. Pane Kobzo, vy jste správně řekli, že je spousta věcí, kde, jestli vás někdo osočuje, jsou to fabulace a takové, že se proti tomu těžce brání. Ale jedna věc, tu si může člověk rozhodnout sám a nepotřebuje k tomu žádné soudy ani nic podobného. Je to sice přesně to, že jestliže já osobně bych měl jakousi hrdost a neberu, jestli je to politika, respektive tu politiku, potom na ní vrhám ještě horší světlo, když to tak pojmu. Zkrátka dobře, kdybych věděl, že mě někdo takovým způsobem propírá, respektive moji stranu nebo ten můj směr, tak jak na SVCS pan VK a šel dokonce do pozadu s jeho největším poskokem, panem Vítkem Jiráskem,
tak já bych to prostě neudělal. To je věc, kterou bych si rozhodl a řekl bych, nezlobte se chlapi, ale s takovýma sprostatama já komunikovat nebudu. Přesně tak, jak pan Okamura řekl, že nebude mluvit s pořadem 168 nebo něco takového. Takže to je moje jediná výhrada, jinak všechno, všechno OK. No, já jsem se k tomu dostal tak, že jsem napsal na svůj Facebook status, že jak jsem tam měl ty útoky vlastně z Eronetu, tak jsem napsal, že nechápu, že se k tomu Svobodný vysílač propůjčuje něčemu takovému. A Vítek mi tam napsal, že se k ničemu nepropůjčuje, že mu dal jenom prostor a že jestli chci, tak dá prostor i mně. Tak jsem říkal, dobře, tak když tam po mně plivou, tak asi by bylo fér, abych tam šel taky a řekl prostě svoji stranu pravdy a svoji stranu prostě názoru, co si o tom myslím, o těch výmyslech a nesmyslech, které tam zazněly. Že jo? Takže to bylo asi tak celý, jak jsem se k tomu dostal. Pane Kopce, jenom nebudu dlouho zdržovat, jenom bych to měl jednu výtku a opět, že ano, já bych do toho šel, ale pouze v přímé konfrontaci. Nikoliv, že jeden den jsou tady já a druhý den pan VK, to je špatně. Takže to je všechno, mějte se, držím palce a všechno dobré. Tak já teď jemu SMS-ku další. Pěkný podvečer. Já to o tom práškování jsem ještě říkal. Ano, máte pravdu, pane Michale. Už jste mi to psal jednou, já jsem to sledoval celý týden a opravdu ty chemtrails nelítají. Lítá spousta letadel s těma krátkýma ocasama. Jo, to jsou ty, kteří tam nezůstávají. Nepráškují, máte pravdu. Tak jemu další. Dobrý večer všem, pane Kobzo. Můžete vy sami jako SPD nějakým způsobem zakázat islám v České republice? Děkuji, Ludmila Hurcová. No, my na tom pracujeme, máme ve sněmovně návrh novely trestního zákona, který říká, že je u nás zakázáno šíření a propagace hnutí, které prosazují násilí a nenávist na základě rasy, pohlaví, náboženství a tak dále. A my tuto specifikaci tou naší novelou rozšiřujeme o ideologie. Zatím to neprošlo vlastně do druhého čtení. Je to někde prostě v té administrativní mašinérii vlastně těch zákonů, které se schvalují. Do prvního čtení to prošlo. A to se nám podařilo, aby právě ta diskuze o tom byla vedená. Já jsem se potom zúčastnil kulatého stolu právníků, kde jsme to měli obhajovat, což bylo docela zajímavé, protože tam proti mě seděla špička české justice a advokacie a tam mě dávali asi půl hodiny kotel s tím, jak je to prostě špatně napsané a že se k tomu má vést širší diskuze a že to je nebezpečný a že prostě ty ideologie, jako že to může být i zavádějící a takový. A já jako jediný neprávník jsem si říkal, tak já se nemám čeho bát, protože oni žijou v jiném světě než já. Tak jsem na to potom odpověděl, že vlastně ta naše novela je míněna nejenom na islám, ale je míněna i na nepřátelské ideologie, které jsou ideologie, které neznáme, o kterých nevíme, že jsou, a dokonce o ideologie, které teprve mohou vzniknout. Protože říkal jsem to tak, že podívejte se, v západní Evropě nebyli na to připravení, neměli na to zákony, a když se tam začaly objevovat prostě války, které tam přináší migranti spolu, ty svoje kmenové války a nepokoje a sektářské války, tak oni nevěděli, co s tím. Takže když budeme mít ten zákon a budeme od začátku vědět, že prostě to je mimo zákon, a budou to vědět i ti migranti, kteří sem přicházejí, že prostě když to tady začnou hlásat, takže je zavřou, tak to je potom úplně jiná kategorie. No a tak mě ještě vysvětlovali, že možná to není úplně tak, jak si to představuju. A tak potom ve mně bouchly saze a říkal jsem, pánové, tak jako dámo, uvědomte si, že k dnešnímu dni, to bylo před rokem, máme vlastně pět mrtvých Čechů zavražděných teroristama jenom proto, že byli ve špatnou dobu na špatném místě, když se nějaký fanatik řekl, že je dobrý nápad zabít pár nevěřících. A jestli vám pět mrtvých nestačí, tak mi řekněte, kolik jich chcete. Na to už neměli argument. Máme tady další telefon. Takže dá se to, je to v běhu, pracujeme na tom. Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Bratislav z Jižní Moravy, lépe řečeno z Hrdského Bledu. A mám, zdravím vás oba, a mám dotaz na pana Kobzu.
Já sufím partizán SPD, ale ten, kdo to tady vede, to pod ním nechci být. Já vám zase tak úplně nerozumím. Já taky špatně rozumím. Prostě v Uherském Brodě je váš zástupce, který vás zastupuje jako šéf vaší strany. Jo, to je v Uherském Brodě. No, no. Ale, to... ale když jsem se s ní setkal, vůbec neznal vaše názory, nečetl ani jednu Okamurovu knížku. Nic. Jenom jakési naučené fráze, jak na tým. A pod takovým člověkem já nechci být. Ale... já tu dáš sympatizant, ale i vás volím, ale prostě pod takovým člověkem já nejsem ochoten být. Tak já vám poradím. Když už bude mít stejný názor, jako máte vy víc lidí a vstoupíte do SPD, tak tohoto člověka můžete odvolat. Převolit. Převolit, protože to je ve stanovách, když se nepletu. Takže to je jenom na té místní organizaci a je to vždycky neštěstí, nebo... když se do čela dostanou špatní lidé a je to ve všech stranách. A takhle abych tomu řekl ještě jednu věc. Jak jsem to říkal, jsme mladé hnutí, existujeme necelé 4 roky a spousta našich lidí se to teprve učí. A pakliže tam je otázka, protože já nevím, jak je struktura vlastně Jihomoravského kraje, jestli jste v rámci regionálního klubu nebo v rámci oblastního klubu, anebo jestli tam máte, už máte organizaci, anebo to jenom šéfuje koordinátor. Jo? No tak potom... potom pořád ještě je možnost případně vytvořit další nějaký, jestli jste přímo z Brodu anebo z nějaké vesnice z okolí, tak tam můžete si vytvořit tam nějakou svoji vlastní buňku. Ale nebo převolit. No. A nebo potom je otázka, jak dlouho ta organizace tam funguje, protože je 3letý mandát, vlastně po 3 letech se převoluje vedení, takže můžete potom jako navrhnout nebo kandidovat sám. Přesně tak. Jako stanovy jsou na to dělané právě proto, aby byla možnost této změny, ale zase, aby to vedení mělo možnost taky se předvést nějak, tak proto je tam ta 3letá lhůta. Tak děkujeme za zavolání a držíme palce, aby vám to tam v Uherském Brodě dobře dopadlo. A nevzdávejte to. A nevzdávejte to, přesně tak. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji vám, já vám přeji pěkné svátky. Vám taky. My vám taky, naschledanou. Tak podíváme se na další SMSku. Vážený pane Kobzo, znáte důvody rozpuštění hradecké organizace SPD? Jste schopen nám k tomu něco říct? Díky, S. Cerman. Jsme smutní. Tak já nejsem členem předsednictva a jsem z pražské organizace, takže tady k tomu já opravdu nemám moc informací, bohužel. Já taky. Ne, že bych je nechtěl říct, ale nemám je. Tak další telefonát vemu, budu to střídat. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Honza Bráče z Děčína, alias Mek. Chtěl bych pozdravit kamaráda Jirku, vás samozřejmě taky. Zdravím. Dobrý večer. Už se slyšíme. Ano, už jste ve vysílání, přímo. Mám rychlej dotaz, nevím, jestli jste se už o tom bavili nebo ne. Já jsem teď dorazil od koní, takže chci se zeptat na africkou deklaraci. Co se o tom Jirka myslí, Jirko? No, já si o tom myslím samozřejmě, že to je další problém veliký. Svinstvo. Protože zaprvé uvědomte si, že vlastně jak k tomu přijdou k africké deklaraci, jak k tomu přijdou třeba Číňané, jo? Že najednou jsou protěžovaní Afričani. Ale Číňani ne. Jak tomu přijdou Eskimáci? Jo, jak tomu přijdou Indové? Teď to je strašně nefér. Jo, jako z hlediska toho ultrasocialistického vnímání světa, které se nám snaží vnutit z Evropské unie. Takže já si myslím, že to je prostě cesta do pekel a já nevím, co za bandu úchylů tohle to dali dohromady, když to řeknu naprosto na rovinu jako diplomat. Teda. Ale ještě navíc, já to teda řeknu úplně na plnou ústa. Určitě proti tomu udělám, co budu moct. Je to rasismus na ruby.
Protože po to, co jste říkal, pozitivní diskriminace. To pozitivní diskriminace jedné rasy. A navíc největší tragédie je, že proto zvedli ruku všichni naši europoslanci, kromě pana Pejna za Svobodné, který byl proti, pana Zahradila z ODS, který se zdržel, jeden poslanec vůbec nebyl přítomen, a jinak všichni ostatní, včetně profesora Kellera, zvedli proto ruku. To je pro mě... No, jestli můžu, pan Keller mě obzvlášť mrzí. Ano, mě taky, mě taky. Vám by potom, já jsem potom dostal takový jeho vyjádření, já jsem ho tady v pondělí ve svém pořadu komentoval, ale to vyjádření vůbec, to bylo účelové. Zkrátka dobře, nechápu to, abych se vám přiznal, nechápu to. U pana Kellera nechápu. Já nevím, mně to přišlo, jsem si říkal, to je taková nehoráznost, to může být třeba jenom jako na odvedení pozornosti od něčeho. Jestli chtějí odvíct pozornost od Istanbulské deklarace, kterou chce Babiš poslat na podzim do ratifikace, anebo od uprchlického paktu, který podepsali v New Yorku na valném shromáždění. Jenomže to všechno může souviset se vším. Prostě ta evropská mašinérie legislativy chrlí tuny stránek prostě nových deklarací, které navazují na nějaký deklarace před 5 lety, před 10 lety, a teďko to schvalují lidi, kteří nemají absolutně představu, co vlastně v té primární deklaraci vůbec jako bylo řečeno, ale přihlašuje se to k tomu. A další se přihlašuje k deklaraci o rok později a další prostě zase o rok později. A je to jako domino, do kterého potom cvrknete a nejenom na to všechno spadne na hlavu. Protože v momentě, kdy se ke všem těm deklaracím přihlásíte, tak se stávají vymahatelný a pak vás někdo bude soudit, nějaký migrant, vyhraje to a máte judikát a už to prostě lítá, už to má funkci zákona. Takže africká deklarace, to je velikánský problém. Je dobře, že jsi to přinesl, že jsi to otevřel. Jako my proti tomu půjdeme určitě, co budeme moct. Nejhorší na tom je, že Evropská unie veškeré tyto směrnice tak do toho implementuje legitimizaci migrantů. Ano. Veškerý, i v této africké deklaraci, tak je deklarováno, že všichni migranti jsou legitimní, legální, že ilegálové nebudou. A je to ve všech istanbulské smlouvě. To je chartumský proces, arabatský proces a všechny tyhle ty záležitosti. Že jo? Tam byl taky můj problém velký. Zaprvé, když jsem zjistil, že ani premiér 4 dny před valným shromážděním v New Yorku netušil, že ty pakty jsou dva. Jo, který vycházejí z New Yorkské deklarace, že jeden je o migraci z Marrakeše a druhý je o uprchlících, který se má podepisovat v New Yorku, jenomže rozdíl mezi migrantem a uprchlíkem je ten, že odmítnutý migrant zahodí pás a prohlásí se za uprchlíka. Jo. A tam jsou jako těžký věci, například, že návraty těch v uvozovkách uprchlíků musí být dobrovolný. Jo, a teď si představte po válce, kdo se dobrovolně nebude chtít vrátit domů, aby zjistil, jestli jeho rodina ještě žije, jestli něco zůstalo z té vesnice, nezůstalo, že jo, aby se vrátil domů prostě. No, takže zjistíte potom, že se nechtějí vrátit lidi, kteří tam hledají, protože oni jsou sice uprchlíci, ale uprchlíci před armádou a policií a mají strach, že za to, že tam vraždili, znásilňovali, zotročovali lidi, že je tam oběsej. Jo? A nebo se tam nechtějí vrátit lidi, kteří jsou uprchlí kriminálníci, nebo se tam nechtějí vrátit lidi, kteří jeli do Evropy dělat tady džihád. Jo? A nebo jsou tu lidi, kteří tvrdí, že jsou uprchlíci, že nikoho nemají, protože tady z těch dávek, který dostávají, posílají prostě peníze domů. Jo? A žije se jim tady daleko líp, než aby se někde lopotil na poli s cibulí někde. Jo? Takže tam samozřejmě jako tohle to je velikánský problém, ale ta africká deklarace prostě to je další věc a já přemýšlím, že asi na tohleto téma uděláme nějakou konferenci, která to rozebere i s právníkama, prostě tu diskuzi určitě povedem, protože nejstrašnější, co se děje, a to je vlastně celá strategie Evropské unie, že oni prostě prosazují takovéto deklarace, o kterých se nemluví, o kterých se dohromady neví, jo, a je jich tolik, že prostě se to není v lidských silách jednoho člověka to sledovat všechno. Ano. Takže díky za zavolání. Díky. Můžu ještě jeden soukromý dotaz na Jirku? No, povídej. Jirko, jak to vidíš v červenci s Drezdnem? Jo, počítám s tím. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak teď vemu zase SMS-ku.
Vážený pane Vladimíre a pane Kobzo, co říkáte na požár Notre-Dameské katedrály a ohromné radosti z této katastrofy, paní Marie, myslí radosti muslimů. Já jsem viděl ty fotky, jak jásali, když hořel Notre-Dame. Takhle, paní Marie, děkuji za ten dotaz. Víte, že můj největší problém, který mám v rámci Evropské unie a socialistů vůbec, je, že já prostě vždycky vidím věci takový, jaký jsou. Prostě já jsem geolog a prostě pro mě žula je žula a fakta jsou fakta. A strašně mě vytáčí, že sice byla obrovská aféra, když došlo k vystřílení mešity v Christchurch na Novém Zélandu, kdy premiérka se oblékla do hijábu a ženský tam chodili v šátkách, policajtky, všechno tohle. Ale že ve stejný moment v Nigérii vystříleli kompletně dvě vesnice křesťanů, tak potom neštěk pes. Hmm. A že by nějaký vrchní mulách z mešity Al-Aqsa nebo z univerzity z Egypta vyzval muslimky, aby vyjádřili solidaritu zavražděným křesťankám tím, že odloží hijab, tak to se nestalo. A těch kostelů, které byly napadeny, poškozeny, vypálený, znesvěcený, ve Francii konkrétně je hodně. Já o tom teď 1016. Já o tom teďko sbírám data, protože v rámci mojí práce v Evropské radě jsem navázal spolupráci s organizací Open Doors, která se zabývá právě pronásledováním křesťanů ve světě. A za loňský rok bylo nějakých 4,5 tisíce křesťanů zabitých kvůli své víře ve světě. Ono se nejedná jenom o to, že 1016 kostelů bylo znesvěceno nebo zapáleno. Takže teďko samozřejmě je otázka, jak bude probíhat vyšetřování. Protože Francie i bez Notre Dame je prostě sud střelného prachu, na kterém hoří louč. A v momentě, kdyby se provalilo, že to byl teroristický útok nebo cílený útok, tak samozřejmě tam hrozí, že ty nepokoje, které tam jsou už teď, opravdu přerostou jako v daleko rozsáhlé násilnosti, které můžou prostě tu Francii smést jako celek. Jo. Takže to je jedna věc. Druhá věc je obvinovat, že to bylo způsobené zkratem ve výtahu, který byl 10 metrů od nejbližšího dřeva, nejbližší dřevěné součásti té katedrály. Mně přijde asi tak podobné, jako když u nás strašili s americkým radarem kvůli iránským raketám a korejským raketám. Že? Jo, takže je vidět, že ta politická závažnost této záležitosti, toho požáru, je daleko sáhlá a může to mít daleko větší důsledky, než měl atentát v Sarajevu. Jinak a to nemyslím na Klauze teda. Jasně. 9 kulí jak Sarajevu. 7. Nebo 7 kulí jak Sarajevu, vlastně 7 kulí. Já když už jsem viděl první záběry hořící Notre Dame, tak jsem říkal, výsledek vyšetřování bude závada na elektroinstalaci. To se vždycky uvádí. A ejhle, byla tam závada na elektroinstalaci. Takže uvidíme. Pane Kapale, jednou viděl hořet elektroinstalaci. A to byste se divili, jaký to byl fofr. To normálně skákaly dráty ze zdi, zhořící, jo. A opravdu jako to bylo docela jako rychlost. Ale já si myslím, že ty tam asi nebyly. No, já taky myslím, co by tam nahoře dělali, že jo. Oni taky nejhorší na tom je, že oni ti muslimové, jak jsou na těch vysokých kopcích, ty kříže takový, tak oni to bourají a já jsem četl, ale nikde jsem nečetl, že by se stíhali ti viníci a trestali. Ano. Ale na druhou stranu, tam nějací mladíci chtěli urobit půl měsíc a dostali ve Francii a dostali každý 2 roky. Tady vidět, kam směřuje Francie, kam směřuje. Víte, v Parlamentních listech byl otištěn článek, který se jmenoval, že Korán je jako Mein Kampf. A byl tam rozhovor s Gertem Wildersem na téma právě střední Evropy, který říká, že Západ už prohrál svoji bitvu a jediná naděje Evropy je střední Evropa, která si ještě pořád drží svoji tradici a svoji kulturu. Ano. A že v podstatě, že jestli my to prohrajeme taky, tak Evropa skončí tak, jak ji známe a tak, jak ji vybudovali naši předci. Marine Le Pen to říkala už taky před časem.
Další SMSka. Dobrý den pro vás oba. Jako volička SPD se nenechám ovlivnit útoky VK. Nesrovnalosti u jeho pravdy v uvozovkách jsem zjistila už dávno, ale dovolte zkušenost okolí. Spousta lidí na různé útoky, ať už od něj, či od jiných zaplacených lživých médií na vás, v nich vyvolávají zmatky a nedůvěru vůči SPD. Co proti tomu budete dělat? Takové šikovné PR, co se již podařilo, by se hodilo, ne? Píše paní Marie, ale jiná Marie asi. Tak já děkuju za názor. Já si myslím, že nejlepší PR, které můžeme mít, je, že prostě o tom mluvíme s lidma. Taky víte, že já jsem v poslední době jako byl hodně veřejně činnej. Psal jsem články nějaký do novin. Byl jsem i párkrát v televizi a v různých rádiích a takový. Prostě když mám možnost, tak se to snažím vysvětlovat. A taky se snažím vysvětlovat k tomu i naše názory na současnou politiku, na to, co se děje. I když chápu, že třeba to, že já vidím věci z prizmatu zahraniční politiky a z toho, co se prostě na tu naši malou zemi řítí ze všech stran a snažím se to zabránit, protože já jsem to přirovnal jednou, tak kdysi dávno moje děti měly takovou digitální hru, že kačer Donald běhal s takovým košíkem a chytal vejce, které padaly ze stromu. Yeah. Jo? A stejným způsobem si připadám já, když chytám prostě ty direktivy, které chodí z Evropské unie, jo? Abych prostě stačil zachytit všechno, co je závažný a zjistil, že norma o pěstování květáků prostě je vedle toho je schovaná prostě norma po podpoře africké migrace a podobně. Jo? A k tomu jsou samozřejmě ty genderové doložky všude, že, který cpou opravdu úplně všude teďkon. Jo. Takže ono to není jednoduchý a snažím se vysvětlovat, co dělám, proč dělám. Jinak nic asi neudělám. No. Je zajímavé, jak šíleným tempem současná Evropská komise chrlí jeden nesmysl a větší nebezpečnost než druhou, protože se šíleně bojí evropských voleb. Tak chtějí do těho května to máte zvládnout stejný, co nejvíc. Teď to máte stejný jako schvalování církevních restitucí u nás. Ano, přesně tak. 5 dní před volbami ještě honem podepsat všechny kontrakty, aby se to nedalo zrušit. A ještě ve stavu nouze, ano. To znamená v jednom čtení. No. A za podpory nepravomocně odsouzeného poslance. Jak nepravomocně? Pravomocně? Teď on šel rovnou ze sněmovny. On byl pravomocně, on byl odvolaný, on se odvolával a právě asi 3 dny po tom schválení to odvolací řízení ho poslalo do vězení s okamžitým nástupem. On byl v té době nepravomocně odvolaný. To abychom zase nekřivděli. Tak to máte lepší informace, než mám já. Takže další SMSka. Dobrý večer, zdravím vás. Tedy i pana Kapala. Ještě jednou díky za svezení ze závodu. Jsem rád, že jsem se přesvědčil o tom, že já i má rodina budeme volit ty pravé. Díky za ty bezejmenné prosté lidi, kteří ve vás jistě opodstatněně věří. Naschledanou, Martin z Prahy. No, děkuju, zdravím, Martine. Takže to bylo přímo pro vás. Další. Dobrý den, pánové. Děkuji za hezký večer. Chtěl bych se zeptat pana Kobzy. Dá se ještě zamezit Istanbulské dohodě, když ji včera shodili ze stolu Pavel od Kladna? Dokud neprojde ratifikaci a nepodepíše ji prezident, tak ano. Já jsem, ale teď se zeptám já. A k tomu, aby neprošla ratifikaci, je zapotřebí vést veřejnou diskuzi a je zapotřebí, aby napříč politickým spektrem voliči prostě začali nadávat svým poslancům, co to prostě chtějí schvalovat, aby se proti tomu postavila skutečně většina sněmovny. Ještě bych jenom dodal, že se pan prezident někde vyjádřil mezi řečí, že Istanbulská úmluva je v podstatě neopodstatněná, protože máme našimi zákony všechno, co se týče domácího násilí práv žen, ošetřené. Nicméně uvidíme, jak to všechno dopadne. Říkám, bylo by to asi hrozné to přijmout. Bez pochyby, ale takových deklarací stejně drtivých a stejně děsivých prostě se na nás valí řada a to je důvod, proč prostě já jsem našel do toho Bruselu. Moje ambice je prostě tohleto tady, aby věděl, že jsem tam nebyl zbytečně. Protože já jsem tady měl europoslance Jaromíra Kohlíčka z KSČM
který... To je rozumný člověk. No a představte si, že i on a paní Konečná zvedli ruku pro tu africkou deklaraci. Nepochopitelně, já mu musím zavolat a zeptat se ho. Já se děkuju za informaci, já se ho zeptám, protože se s ním uvidím za pár dní. Byl tady nedávno u mě, ale bylo to ještě předtím, než jsme se tohle dověděli. A já jsem si ho předtím vážil. A ten ale, až o tom hovořím, říkal, on tam byl poprvé už hned v našem vstupu 2004 v Evropském parlamentu. A on říkal, že se za poslední dobu, co tam byl ten volební mandát, hlásil o slovo 160krát. A dostal jednou a pouhou minutu. Takže to, co jste říkal o Ivanu Davidovi, jo, a ještě říkal, že většina politiky se nedělá na plénu, jako tady u nás v parlamentu, ale v různých klubech, kuloárech, při snídaních a tak dále. Tak to je u nás tady. A to je přesně typ pro pana doktora Ivana Davida. Jo, tam není rétor, není žádný táborový řečník, to se tam hlásí táboroví řečníci taky do parlamentu, že by jim to tam ukázali. Za celé volební období dostal jednu minutu. Tak já si vzpomínám, že jsem viděl Petra Macha, jak řečnil v 1:30 ráno před naprosto prázdným sálem, na záznam vlastně, aby tam odříkal svoji řeč, když konečně na něj přišla řada. No přesně tak. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Jaroslav Most. Zdravíme. Já mám vás jeden dotaz. Dostala se ke mně informace, že se na nás chystá jakýsi antidiskriminační zákon. To by ve výsledku znamenalo, že bychom byli nuceni dokazovat svoji nevinu. To je tak bych se zeptal, jestli o tom nemáte bližší informace, to je všechno. Děkuji za tím, jo? No. Je to pravda, chystá se to, ale ta povinnost toho vyvinění vlastně už je i v té slabší verzi, kterou tady máme platnou. To je taky samozřejmě další věc, se kterou je zapotřebí něco udělat, ale... Prostě nás je na to málo. No, musíme řešit ty věci, které hořejí víc. Říkám to naprosto na rovinu, si pusí popel na hlavu, protože je toho moc, těch podnětů je moc. Já o tom vím, bavil jsem se o tom i ve sněmovně, že vlastně tento zákon taky je nepřijatelný pro nás, protože pořád musí platit presumpce neviny. A dokazovat vlastně nevinu to nejde. A jako dokazovat nevinu, že jste někoho nediskriminoval, neobtěžoval, to je strašný, protože podle hlasu asi nejste už nejmladší, tak jestli jste četl od Aldouse Huxleyho Dokonalý svět, tam se o tom píše, tam ta rovnost je vedená takovým způsobem, že prostě hezký ženský chodí v pytli od kafe, aby ty oškliví se nepřipadali špatně a chytrý chlapi musí brát prášky, aby je bolela hlava, aby nic nevymyslelo, aby ty hloupí se nepřipadali špatně, aby prostě byli všichni rovní. Jo, ale to je samozřejmě naprosto děsivá představa a my to musíme odmítat, protože rozumíte, jako ta celá představa té společnosti, tak jak to do nás hustěj, je naprosto schizofrení, jo, to je prostě rozpolcená, protože na jednu stranu křičej variabilita, různost a multikultura, na druhou stranu všichni jste stejný. Nejsme všichni stejný, každý jsme jiný, každý jsme svůj. Jo, takže i tahle ta záležitost s tím diskriminačním zákonem je prostě hrozná. Souhlasím s váma a děkuji, že jste to otevřel. Dobrý večer. Pane Kobzo, co říkáte tomu, že pan ministr vnitra Hamáček vyhlásil, že jestli se bude někdo spojovat požár Notre Dame s muslimy, takže mu hrozí až 2 roky vězení? Jenom? Pan Hamáček mě překvapil, že je takový umírněnej. Jo. Je to neskutečné, že jo? Je samozřejmě, že to je neskutečný a stejně jako mě překvapili Francouzi, kteří ještě byla ta katedrála v jednom ohni a už věděli, že to nebylo úmyslně založené. Stejně jako věděli o Skripalovi, že, který ještě běhal po Ramsgate nebo kde to byl, že jo, a věděli, že ho otrávili Rusové. Jo, stejně jako věděli, že to byly vojáci Bašára Asada, kteří udělali ten plynový útok, který tam nasimulovali ty bílé přilby a takový prostě, jako mě to fascinuje, prostě si říkám, oni mají nějakou bílou kouli, kouli, ze který to věštějí a prostě vědějí takhle všechno dopředu přesně bez toho, že by si počkali na to, až to vyšetří, nepustili tam psy, ať tam zjistí, jestli tam byly nějaký hořlaviny, nebyly tam hořlaviny, jo. No vidíme, jak to dopadne, ale já jsem přesvědčený, pane poslanče,
že konečné rezime bylo, že to bylo, že to byla lajdáckost těch dělníků, co stavili to lešení, a že tam nezabezpečili elektrické vedení na ten výtah a z toho chytli ty trámy o 700 nebo 800 let staré. A proto to shořelo celé. Já si myslím taky, že prostě jako ta objektivní pravda se nedostane ven, protože ta politika to převálcuje. Přesně tak. Jo. Už jenom z toho důvodu, jak nebezpečný to je, jak říkám, ale když jsem to psal v komentech na Facebook, na svůj soukromí, tak jsem to přirovnával požáru Reichstagu. Ano. Dobrý večer, pánové. Pane Kobzo, není na řadě udělat opatření si vnitřní věci ve straně sdělovat jinou formou než přes Facebook nebo maily? Toho pak opozičníci zneužívají a dávají to v plén do svých článků. Držte se, Iva. Že vám kradou v podstatě jo, já vám rozumím. Témata. Tak uvažovali jsme o tom, nebo uvažujeme o tom udělat nějaký vnitřní komunikační systém. Určitě by se hodil. Tak dobrý večer vám oběma ve studiu. Jsem pro požadavek Viktora Orbána, nového parlamentu, aby byli potrestáni všichni voníci za současný stav v Evropě. Viníci za současný stav v Evropě. Jak se k tomu stavíte vy? S přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. No tak já si myslím, no ne, to je špatně řečeno. Já doufám, že jednou zasedne Mezinárodní soud a všechny ty, kteří za to můžou, kteří to způsobili, to, co se děje všude, prostě na zbytek života pošle do vězení. No ale tady je problém toho Mezinárodního soudu. Podívejme se na... No nebude to Mezinárodní soud pro lidská práva určitě. Přesně tak, ale podívejme se i na proválečné zločiny v Hágu, jak odsoudili teď Karadžiče na doživotí, který nedělal nic jiného, než plnil svoji přísahu. A na druhou stranu udělali z válečného zločince obchodníka s lidskými orgány a s vůdcem drogové mafie Tačího prezidentem Kosova, které se vyhlásilo samo bez referenda, bez ničeho. No, tak. Musím říct, že za to, jak překotně naše vláda uznala Kosovo, se doteď stydím. Ano, my jsme byli snad první. Já jsem přesvědčený, že jsme byli první protože za druhé světové války Srbové byli jediní opravdoví spojenci, které jsme měli, jako Čechoslováci. Tenkrát, no, tak, a tohle si nezasloužili. A v 68. roce taky. Protože tady nemám dotazy, tak se zeptám já. Pane poslanče, děláte mezinárodní politiku. Co říkáte tomu, že se vyhrocuje situace, vojenská situace v Kerčském zálivu, kde Ukrajina prezidentem Porošenkem, stále ještě prezidentem Porošenkem, požaduje, aby byly válečné lodi Ukrajiny doprovázeny válečnými loďmi NATO Kerčským průlivem oproti uzavřené smlouvě z roku 2004 a přeratifikované v roce 2014. Podle té smlouvy musí být na každém vojenském plavidle cizího státu ruský lodivod, který je vede určenou trasou, aby se nezneto. A oni teď chtějí vyostřit tam tu situaci s tím, že by si to vynutili silou, třeba americkými válečnými loďmi. No tak, nemáte obavy, že by to mohlo určitě přerůst? Určitě těm, kteří tak rádi Rusko provokujou, by se to líbilo, ale tam jde především o bezpečí Kerčského mostu, že, o který šlo v tom konfliktu, který vyprovokovali Ukrajinci, protože na těch záběrech, které promítali vlastně, kde říkali, bylo slyšet toho kapitána, jak říká, nabourej do něj, ale současně zvenčí v takové té druhé linii bylo slyšet prostě, jak z megafonu křičí na ten remorker, zastavte stroje, že jo. A byla to vojenská loď, ten remorker měl poslechnout a ne valit furt pryč. Tam bylo jasný, že prostě on měl jasný úkol prostě tu provokaci udělat. I ten remorker byl to vojenská loď. My jsme tady kvůli tomu měli pořad, ale teď máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimire, u telefonu Leoš Budský. Zdravím. A na ten soud ohledně potrestání viníků,
začal se sluštat v Evropě, a proto, protože já si myslím, že by měl být ustanovený mezinárodní tribunál žalující státu, tak jak to bylo v 30. roku, protože toto, co dneska dělá Evropská unie, Makrela plus Macron a další, že se to vlastně rovná válečným zločinům. No, prosím. Tak já si myslím, že v momentě, kdy dochází k rozvracení států a vlastně k napadání jejich základních principů, tradic, tak já si myslím, že to je trestný čin. Nehledě na to, že Evropská unie Evropskou komisí porušuje vlastní evropské zákony. Hmm. To je, já tomu říkám, že to jsou norimberské zákony, protože to je něco podobného. Ano, a já se píšel, abych řekl pravdu, tak já už jsem kolikrát aj na sociální síti vyzval policii, aby už začala konečně naplňovat trestní zákon a začala postihovat za vlastní zradu osoby, které se tím jako dopustili, protože paragraf 309 mluví úplně jasně vlastní zradu, protože to, co dneska opravdu třeba v té Evropské komisi, jako třeba paní Jourová, Telička a spol., jo, který prostě hájí o zájmy mocnosti a ne státu, tak to je opravdu skutková podstata naplnění trestného činu vlastní zrady. A já se divím, jak to, že policie už jako netrestá, protože na vlastní zradu se totiž nevztahuje imunita. Jo, ona policie netrestala ani když se schvalovala vláda 11.7. a v ulici Sněmovní, kde se nesmí demonstrovat, tak tam do 2 hodin do rána demonstrovala parta nějakých komparzistů, kteří tam dělali neskutečný randál, takže nejenom, že porušili zákon o shromažďování, ale ještě porušovali zákon o nočním klidu, jo, a policie tam stála v řadě a nedělala nic, jo, protože neměla rozkaz zasáhnout. Tím nenapadám, prosím vás, policii, ty dělali svoji práci, ale napadám ty, kteří tomu veleli. Jo. Takže tady ten problém asi je, a dokud prostě nevyhrajeme volby v České republice, nevyhrajeme volby v Evropské unii, tak se s tím nic dít nebude, protože prostě nebude politická vůle s tím něco dělat. No, abych řekl pravdu, takže policie teď už dávám aj na velkou vinu, protože za veškeré rozkradení na majetku a poškození, který dělá cca celkově 9 bilionů, jim dávám za vinu, protože policie podle zákona prostě nejednala, jak měla, protože policie je ze zákona povinná zahájit proti kterékoliv osobě trestní stíhání, o které se nezví, že byl spáchán trestní čin. Ale v zákonu už není psaný o tom, že policie musí prostě zasahovat nebo zahájit trestní čin proti kterékoliv osobě, o které se dozví. Tam už to není psaný. No. Ale, jo, dobře, takže, já vám řeknu jiný příklad. Jako na základě nějakého udání. No, já vám řeknu jiný příklad. Když došlo k tomu hromadnému znásilňování, kde to bylo ve Frankfurtu, v Norimberku, tak policie nezasáhla, protože prohlásila, že nemůže zasáhnout. A když za 14 dní Němci vytáhli protestovat, tak proti ním vytáhli vodní děla. Ano. Takže najednou měla. Takže tady vidíte politickou vůli. A je to stejný, jako říkal váš předřečník vlastně o té africké deklaraci. Tady uvědomte si, že prostě tady řvoucí menšina, ať už je jakákoliv prostě, tak je chráněná, tak prostě si můžou dělat, co chtějí, a ta většina je tady od toho jenom, aby prostě pracovala a vydělávala na ně. A víte, co je paradoxní, pánové? Že všech sluníčkářů a vítačů je zhruba 6,5 až 7% populace v České republice. Bohužel těchto 7%, ať jsme velkorysí, ovládá média, tisk, banky, peníze, soudní a výkonnou moc politickou, a těch zbytek státu 93%, přesně jak se to říkal, je tady jenom, aby držel hubu, krok a platil. No, to je pravda. Je to tak. Pane Buzky, díky moc za volání. Já pozdravu pane Kobzu a držím palce, ať do Hrovský vod a co to vyhraje. Děkuju. To mi taky. Tak já tady vemu poslední SMS-ku. Nezlobím se, když se mojí stížnosti na SVCS nezabýváte. Vlastně jsem rád, dobrou noc, Josef Žižka, ale
Vy jste se už o tom vyjadřoval přeci. Jako pro mě SVC je ukončená kapitola, jsem tam řekl svý a prostě víc, že se s tím nebudu zabývat. Zopakujte to prosím vás ještě jednou, že se jednalo o to, že jste byl... Jednalo se o to, že já jsem se ohradil proti tomu, že Svobodný vysílač poskytl prostor Aeronetu, VK, kde prostě čtil špínu a oheň na mě a na moji rodinu. A podíval jsem se, proč Svobodný vysílač se k něčemu takovému propůjčuje, protože jsem se s Vítkem párkrát potkal předtím a mě, jako, překvapilo mě to, tak mě napsal, že mu poskytli jenom prostor a že když budu chtít jako k tomu říct své, že mě ho poskytne taky. No tak mě přišlo fér, abych tam šel a ohradil se proti tomu, co tam vlastně zaznělo. A uvedl věci na pravou míru, protože já říkám věci na rovinu vždycky, jako, tak jak je vidím, jak je cítím. A to se stalo, že tam jsme měli nějaký rozhovor. Já jsem mu teda neslyšel potom ten záznam, nevím, co z toho vystříhal, nenastříhal, ale považuji to za uzavřenou záležitost. A druhá část odpovědi, že jestli cítíte, že tady je to daleko je úplně něco jiného, jsme o tom taky hovořili, že tady to je v přátelském. No tak tady je to v přátelském duchu, povídáme si naprosto otevřeně, tak já jsem nikdy nějak nekličkoval, když se mi někdo přímo zeptal, tak jsem mu to přímo řekl, i když třeba ta pravda nemusela být zrovna příjemná, ale... Tak teď nám tady volal posluchač, který to nevydržel, tak já se omlouvám, ale na druhou stranu máme 21. hodinu, pan poslanec to má domů docela daleko, takže vážení přátelé, my dnešní pořad s panem poslancem Kobzou ukončíme. Pane poslanče, děkuji, že jste si na nás udělal čas, že jste přijel k nám do studia, protože je to vždycky lepší, je to i zvukově lepší a příjemnější. A tak já vemu ještě ten hovor poslední, ten já bych tak teď ho vemu. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás zdravím. Jenom krátce, protože samozřejmě už jako končíte, takže chtěl bych samozřejmě pana poslance moc jako pozdravit. Tady jako posluchač Mirek, a volím vás samozřejmě a chtěl bych vám pochopitelně vyjádřit mou plnou jako podporu a hodně štěstí samozřejmě do evropských voleb a samozřejmě i vaší práci tady u nás v parlamentu. Určitě jste pro SPD velice důležitý člověk, takže vám od paní má hodně štěstí. Já jsem jenom pěšák. Ale ne. Určitě ne. Já mám stejný názor jako vy. Tak děkuju moc, mějte se. Děkuju a přeji dobrou noc. Naschledanou, dobrou noc. Tak to jsem rád, že jsme ten telefon ještě stihli, protože pro koho jiného by ty pořady byly, než pro lidi, kteří mají stejný názor. Takže ještě jednou se děkuji panu poslanci Kobzovi, že k nám sem přijel, že si udělal ten čas a přeju mu jeho nelehké práci hodně úspěchu a taky samozřejmě jako členu SPD přeji úspěch ve volbách. A tady ještě budeme hovořit s dalšími lidmi z SPD, takže díky moc. Já děkuji za pozvání, děkuji posluchačům, že to s náma vydrželi a držte nám palce do voleb. Ty volby totiž jsou absolutně přelomový, protože teď může skutečně dojít k velké změně mocenského rozdělení v Evropě a může dojít k celkovému unie, pakliže to vyhrajeme. A pak, když to nevyhrajem, tak druhá šance už nemusí přijít. Přijít vůbec. Jo. Takže je to strašně důležitý a já bych všechny prosil, přijďte k volbám, pomožte nám. Moc to potřebujeme. A potřebujeme to my všichni, nejenom my v SPD, potřebujeme to my všichni, protože kterým záleží na tom, co tady bude a kteří chtějí zachránit, co se ještě dá. A zároveň já bych chtěl pozvat všechny, aby se přišli 25. dubna od 16. hodiny na Václaváku u koně bude nejdříve koncert kapely Vystoupení. No. Vystoupení. Má hrát hodinu. No. Má hrát hodinu, říkal Tomio. No. A potom tam budou vystupovat samozřejmě kromě Tomia Okamury, Marine Le Pen, Gert Wilders, pan z FPS, Streicher, nebo jak se jmenuje? Streicher, no. Ale bude tam europoslankyně Atkinson z Velké Británie. Zkrátka,
přijďte všichni. Budou tam nejdůležitější lidi vlastně z Vlastenecké fronty z celé Evropy. Tak, přesně tak. Takže... přijďte si je poslechnout. Ano. Protože v médiích to samozřejmě otočí. Ano, ano. A říká Tomio Okamura, že má domluvu s policií, že zabezpečí bezpečnost, aby se se nemuseli obávat, takže tam bude i bezpečno. To bylo dneska všechno. Pane Kobzo, díky moc. Já děkuji a přeju posluchačům dobrou noc. Dobrou noc. Hezký svátky. A hezké svátky, ano, taky. No a protože jsme se bavili o té nebezpečí islamizace, o Ortelu, tak samozřejmě pustím Ortelu.